žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1143 Svatopluk Čech, společnosti České dráhy ze směru Danval, pravidelný příjezd 8 hodin 18 minut, jede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Turnov, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice, pravidelný odjezd 8 hodin 20 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 1143 Svatopluk Čech, společnosti České dráhy ze směru Danval, který dále pokračuje ve směru Praha Vršovice, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Stanice Železný Brod, rychlík číslo 1143 Svatopluk Čech, společnosti České dráhy ze směru Danval, pravidelný příjezd 8 hodin 18 minut, přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Turnov, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice, pravidelný odjezd 8 hodin 20 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík 1265, společnosti České dráhy ze směru Liberec, pravidelný příjezd 8 hodin 58 minut. Vlak dále pokračuje ve směru Jaroměř a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 8 hodin 59 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Jaroměř a Hradec Králové hlavní nádraží budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Společnosti České dráhy ve směru Danval odjede ze třetí kolej. Pravidelný odjezd 9 hodin 1 minutu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Rychlík číslo 1264 Společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 8 hodin 56 minut, jde na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Turnov a Liberec, pravidelný odjezd 9 hodin 0 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Rychlík číslo 1265, společnosti České dráhy ze směru Liberec, který dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, přijíždí na čtvrtou